Krásný den. Dnes je 28. září a chtěl bych vám říct takovou moji zkušenost. Není to o květinách, ale je to úplně o něčem jiným. Tady mám papoušky. To je Rony a Keša. Samozřejmě, že tady padají zrnička na zem a nastěhovali se mě tady myši. Takže jsem si koupil tady tyto připravky, tady tyto granule. Já jsem je krmil a těch myší přibývalo a vůbec se nestráceli, vůbec nemizeli. Už to tady bylo i cítit myšinou, tak jsem začal pátrat, proč. Začal jsem natahovat pasti, chytat je do pasti, ale to byl problém, protože oni mě do těch pastí moc nešli. A tak jsem hledal tu příčinu. Tak jsem se potkal s jedním člověkem, který má tady přes tyto věci přehled. A řekl mě, že Evropská unie zakázala do těchto granulí dávat velké množství toho jedu, který ty myši otráví. A ty myši potom jsou jenom omámeny a zblblí. Dokonce tady přišli jedni zákazníci, tak jsem se jim o tom zmínil a ta paní říkala, ano, já jsem byla v supermarketu, taky jsem to kupovala a ta paní mě přímo řekla, ty myši se neotráví, budou jenom malátní, takový omámený a pak je musíte pochytat. No to je teda pěkná blbost, ne? Takže Evropská unie, to je katastrofa. V mnoha jiných věcích, i třeba tady v tom. Tak jsem si teda koupil tady tyto profesionální granule, které se prodávají v takovýmto množství. No a mám pokoj, takže to budu používat ve firmě, po celé firmě to používám a mám pokoj od myší. Kočku mět nemůžu, protože mám psa a ti by se nesnesli. Tak to je všechno. To je taková krátká informace o tom, kdybyste si náhodou chtěli koupit tady tyto granule, aby se otrávili myši. A samozřejmě, že s příchodem zimy se budou myši a hraboši a všechna ta hávěť, co je na polích, stěhovat do příbytku. A je potřeba to trávit tady tímto přípravkem. Já ho trošku dám blíž, aby to bylo čitelné. Tak to je všechno a na jaře v Boskovicích. Naschledanou.